čtenáři, jak jistě vidíte, tak zase se nacházíme v Urban Space, protože jelikož tam nastaly jarní prázdniny konečně ve škole, tak jsme se vydali zase na Slovensko a samozřejmě jsme nezapomněli ani na návštěvu Bratislavy. Takže pojďme se podívat na to, co jsem si koupila. Jako první knížku bych vám chtěla ukázat knihu Pjatá loď od Moniky Kompáníkové. Je to knížka ve slovenštině a hodně mě to zaujalo. Ono vlastně v té anotaci jsou pouze dvě věty. Nevinná hra, která navždy změní jejich životy. Příběh dvou dětí inspirovaný skutečnou událostí. Takže vážně nevím, o čem by to mohlo být, nicméně se mi to zdálo hodně zajímavé. Navíc je tady napsané, že dlouhometrážní film v roce 2012 byl nominovaný dokonce na Oscara. A tohle dostalo vlastně, teďka to nové zpracování dostalo cenu Berlinale. Takže jsem na to hodně zvědavá, navíc je strašně zajímavé, že vlastně v té knize se navíc nachází i soundtrack, pokud se ho nějak vyjovím. Vidíte? Soundtrack. Takže se mi to zdá hodně zajímavé. Takže uvidíme, jaké to bude. Nicméně jsem se rozhodla, že bych si tohleto mohla přečíst. Je to sice od slovenské autorky a ve slovenštině, ale já jsem na to zvyklá, takže uvidíme, jaké to bude. Dále tady mám knihu We Never Asked for Wings od Vanessy Diffenbaugové asi. A na tuto knížku si pamatuju už, když jsme byli v Martinusu minule. Je to vlastně o tom, jak se matka nedokáže starat o své děti a stará se o ně vlastně její babička, ale ta babička poté nějak odejde a ona se o ty děti musí postarat sama a neví jak na to. Takže si myslím, že to bude docela hodně, že to bude docela zajímavé. Uvidíme, ale když jsem ji tam viděla znovu a řekla jsem si, že minule jsem si ji nevzala, tak teď už bych si ji mohla vzít. Tak uvidíme, jestli jsem neudělala chybu. Dále tady mám knihu, která byla docela chválená na internetu a hodně se četla i mezi vámi, a to je Podle skutečného příběhu od Delphine de Vigan, což je vlastně francouzská autorka, a je tady napsané, že je to vlastně psychologický román, nicméně já jsem tu anotaci sama moc nepochopila, ale jelikož je to psychologický román, tak si myslím, že to bude opravdu dobré, a jelikož spoustu z vás to četlo, tak si myslím, že by to opravdu mohlo stát za to, nicméně uvidím vážně, jaké to bude, vzala jsem si to jen tak, ale od Odeonu většinou knížky vybývají hodně dobré, takže jsem na to vážně zvědavá a doufám, že mě to nesklame. No a jako poslední knihu tady mám Tales of the Peculiar od Ransoma Rixe, kterého můžete znát jako autora siročince Slečny Peregrinové pro malé děti. A tohle je něco právě pro fanoušky, protože tohle jsou vlastně povídky, co se stalo předtím. Takže si myslím, že to bude, nebo jsou to vlastně takové pohádky malé, takové malé příběhy. No a napsal to právě autor siročince Slečny Peregrinové a má to navíc krásnou obálku a řekla jsem si, že i přesto, že jsem četla jenom jeden díl, moc se mi to nelíbilo, tak tohle by se mi mohlo líbit, protože to vlastně nijak nesouvisí s tím příběhem, jenom je to prostě takové pohádky. Takové bizarní pohádky, řekla bych. No a samozřejmě, jakož jsem si koupila to hodně, tak jsem se dostala takovouhle tašku knihomolskou. Takže už mám doma asi 3, protože vždycky, když sem přijdu, tak si toho nakoupím spoustu. A takže asi tak. A teďka právě sedíme v krásné kavárně Urban Space, kde vždycky sedáváme už na konci dne unavené. Takže a navíc na dneska vyšlo počasí, takže jsem vážně ráda. Takže to je, co se tohoto videa týče vše. Doufám, že se vám líbilo a uvidíme se u příštího videa. Mějte se!